je jaro. A nám je do skoku, protože natáčíme rychlý hadry s Karou Sikorovou. Karol se stala mistryní České republiky ve skocích na trampolínách. První z jarních trendů budou šaty. A co si Gábina pro Karol připravila? Co dozvíte? Právě? Tenisky Miss Selfridge. Šaty only. Náhrdelník Dobro, Člověk v tísni. Batoh Spiral. Peněženka Sassen Bell. Sklenička Sassen Bell. Já si myslím, že úvod jsme udělali bravurní a za mnou už teďkon zpomalu přiskakuje Karol. Čau. Ahoj. A skočíme do toho pohlavě, což? Já. Vzhledem k tomu, že jsem se koukal do skokanského slovníčku, vím naprosto přesně veškerou terminologii, takže já bych chtěl, aby si skočila letka baby na trampolíně. Je to možný? Jo. Fajn, pakliže to dokážeš, dostaneš krásné boty. Karol, upřímně, to bylo fakt dobrý a vypadalo to hrozně jednoduše. Jak ses ten trik učila dlouho? No, tak 10 let. Tak to když začnu, tak ve 33 to budu taky umět, to je v pohodě. Karol, je tady další úkol. Backflip s dopadem na břicho, zvládneš to? No, snad jo. Ale je to za baťoh, takže by ses měla snažit. OK. Baťohy jsou v dnešní době důležitý. Karol, já ti moc gratuluju k baťohu, byla jsi skvělá a teď mám tady pro tebe úkol číslo 3 a úkol číslo 3 zní double backo. Není to moc? Troufáš si? Pokusím se to zvládnout. Ona to samozřejmě zvládne, takže jdeme na to. OK, tak my ti tady asi nevypálíme rybník, protože to, co ti dáváme za úkoly, tak plníš každej. Zahrajem si další úkol. A vzhledem k tomu, že to celou dobu byla taková zábava, že jsme se z toho skoro váleli na zádech, zvládla by si nám ukázat nějakou kratonkou sestavu skákání jenom na zádech? Tak jo. Super, když to uděláš, dostaneš zavařovací sklenici napití dobrých drinků, alkoholických, nealkoholických, všech. Paráda. Že jo? Oh yes, s úkolama si nás docela rozsekala, ale co takhle záludný otázky? Je tady první otázka o hrozně pěkný náhrdelník, který je vyrobený z recyklovaných počítačů a který podporuje dobro. A ta otázka zní, kolik metrů doskočí průměrný samec klokana velkýho? Tak 10. Máš toleranci 1 metr, takže se strefila, je to 11 metrů. Gratuluju. Karol, hrála si někdy košíkovou? Ale mimochodem, taky se vám všem tak strašně líbí Lumírův nový účes, tak jako mě. No, nedávejte dislike, prosím vás, jo, kdyby se vám to náhodou nelíbilo. Karol, mám tady pro tebe úplně poslední otázku. Máš radost, těšíš se na ní? Moc. Dobře, ještě ti řeknu, o co je. Je o peněženku na drobný, kterou každá ženská si myslí, že strašně potřebuje. No já taky. Samozřejmě, protože je to ženská. Takže otázka zní, z jakého materiálu je lano na bungee jumping? Guma. Yes! To bylo hrozně těžký, co? No. Takže peněženka na drobný je tvoje. Karol si dneska úspěšně vyskákala úplně všechno. Tenisky Miss Selfridge, šaty only, náhrdelník Dobro, Člověk v tísni, batoh Spiral i peněženku a skleničku od značky Sassen Bell. Moc jí gratulujeme.